Dne 14. listopadu se v místní hasičské zbrojnici uskutečnila akce Den divadla ve Zličíně. Program celodenní přehlídky amatérské tvorby s účastí více než 200 diváků připravil zájmový spolek Divadlo pro Zličín. Tak dneska se tady koná Den divadla ve Zličíně. Akce vypadá zatím velmi úspěšně, že je o ní velký zájem, to mě hrozně těší. Možná, že založíme tradici nějakého zličínského festiválku. Inspirací byly dvě věci. Jednak jsme zjistili, že naše soubory už odehrály spoustu představení. Soubor Dipačápy, jež hrál Posté, soubor Vypromipo hrál 111. představení dneska a i ti šestáci zahráli už dneska po 35. Takže jsem měla pocit, že je to docela úctyhodné číslo na to, aby jsme to nějak oslavili společně tímto svátkem. A druhá motivace je vlastně trošku poukázání na to, že stále nám tady chybí vlastně zařízení, kde bychom mohli pracovat, kde bychom mohli vystupovat. Tady jsme vlastně díky benevolenci hasičů, díky tomu, že nás tady nechají a že vlastně občas nám to takhle propustí, aby jsme přepustí, abychom z jejich hasičárny udělali divadlo a že teda nad tím zamouří oči. Snad se někdy povede, že tady bude prostor, který bude patřit skutečně jenom kultuře a že vlastně budeme moc dále se rozrůstat a zmnožovat počet divadelních souborů ve Zličíně. Multižánrový festival pro všechny malé i velké diváky vznikl za podpory městské části Praha-Zličín. No tak na tu otázku, proč podporuje, no tak to je snad samozřejmě. Máme radost, když děti se zabývají něčím jiným, než jenom běhání po ulicích, vyvádění nějakých lotrovin. Tohle z toho, co provádí, tahle činnost je vlastně velmi bohulibá a určitě slouží k propagaci dobrého jména v celé městské části. Jak to podporujeme, to je dost složité. Snažíme se podporovat aspoň v rámci grantového řízení, že poskytujeme peníze, které poskytnout můžeme. Ale jsme malá městská část a tak to zas moc velké není. Bohužel, jak jsme ji dneska viděli při tom dnešním festivalu, ty prostory, ve kterých naše děti nebo mládež mohou vystupovat, jsou velmi nedůstojné. Zasloužili by si určitě něco daleko lepšího a já doufám, že tedy v rámci stavby nové školky, školy a snad i následně někdy v budoucnu nové hasičárny se podaří to prostředí vytvořit důstojnější. Pokud by se podařilo postavit novou hasičárnu, pak tyto prostory by se zřejmě změnily na nějaký kulturní stánek, který by bylo možné využít i pro tenhle způsob. V průběhu dne se v divadelním sále kromě zmíněných spolků Dipačápy a Vypromipo vystřídali i poměrně mladé hostující soubory Tři boty z Třebotova a také Užvak s humorně pojatým detektivním příběhem Případ žlutý Robert. Zatím žádný dělení nebude. Jinak vás tady si udělá šťáru a budeme. Ale šéfe. Speciálním hostem Dne divadla ve Zličíně byl profesionální herec, mim a režisér Vojtěch Svoboda, známý spoluprací s evropskými špičkami oboru současné pantomimy v rámci řady mezinárodních projektů. Mediálním partnerem akce, která se těšila zájmu diváků nejen ze Zličína, ale i mnohých vzdálenějších částí Prahy, byl komunitní web Zličín Info. Zličín Info jsme založili zejména proto, že si myslím, že tady chybí jedno centrální webové místo, či jak to nazvat, kde by byly všechny informace na jednom místě. Zatím je to tak nějak roztříštěný na webu městské části u různých těch spolků a sdružení, které tady jsou. A taky si myslím, že ne všechno lidi na webu najdou. Proto jsme vlastně tenhle projekt vymysleli a spustili a snažíme se ho stále rozšiřovat. Nyní chceme přibrat ty hostivice a řepy pod ten samý záměr, aby všechny informace i z těchto městských částí byly na jednom místě. Za všechny organizátory Dne divadla ve Zličíně děkujeme všem hercům za skvělé výkony a také divákům za hojnou účast.